Mám pro vás další rychlou videorecenzi na lodě, které máme půjčené, abyste se mohli s námi podívat na lodě a mohli si podle toho třeba vybrat. Tentokrát máme Hanze 445 s jménem Mája ze Šibeníku. A no, pojďte na palubu, já vám o tom něco řeknu. První, co je naprosto vidět, obrovský kokpit s obrovským prostorem za kormidlem, což je teda skvělý. Ale nejsem úplně fanda sklápěcích bádeplat, protože to není úplně praktický. Extrémně nepraktická věc tady teda je, že to sklápěcí bádeplatform nemá vysunovací schůdky. Schůdky jsou v přední studánce u kotvy a vždycky, když se chceme koupat, tak prostě musíme jít dopředu, vytáhnout ty schůdky a celý je přivést sem a tady se to pověsit. Jsme tu 4 dny a mám toho plný zuby, tohle jako, to opravdu praktický není. Tahle loď je dělaná, jak jsme ji překřtili, jako party bus. Je prostě celá dělána na to, že tady je jeden kapitán a zbytek lidí, kteří nic nedělají. Všechny lana jsou svedený nejenom na nástavbu do kokpitu, ale až ke kormidlu sem. Tudíž všechno krásně jde ovládat od kormidla, to je sice super, ale ve chvíli, kdy třeba je nás víc a s těma lanama chceme pracovat a tady jeden člověk kormidluje, tak už druhý člověk se sem špatně vejde, špatně prostě se tady dá tahat za ty lana a točit tou klikou, protože prostě je nás tady jako víc. Co považuji za jako největší nevýhodu pro mě, možná to někdo myslel jako výhodu, jo. Pojďte se podívat dopředu. Dobře se mi kameraman Jedna nevýhoda, co vidíte rovnou, otvírají se okna ven. Kopem se o to, nepochopila jsem v tom ale žádnou ani výhodu, protože zevnitř něčemu jakoby nevadí, kde se to. No, ale hlavně co tu je, není tady gena. Je tady přihazovací kosatka, samopřihazovací, která prostě jezdí sem a tam. Je malinká a jako něco je, ale prostě není s tím ta práce. Jakýkoliv manévry se dělají jakoby sami, dělá jenom prostě kormidelník, maximálně si utáhneme od těže hlavní plachty, ale ve chvíli, kdy si jdeme jako plachtit, tak prostě jako to plachtění, není to plachtění, když prostě neděláme ty manévry a netaháme za ty otěžitý geny. To mě jako mrzí na téhle lodi a víckrát si loď se samopřihazovací posádkou nevezme. To je tak hlavní, to se týče té paluby, pojďte se podívat dolů. Co tady hlavně oceňuji, to řeknu jako plus, samozřejmě vidíte, že prostor je jako obrovský. Ta loď má širokou záď, je to prostě tady jako party, dá se tady udělat diskotéka, dá se tady tancovat, prostě cokoliv. Prakticky, pokud jsme byli na vlnách, tak by člověk přecházející odtud dopředu nějak chce neměl čeho chytit. Padáme tady. Už jsou tady takový kusy nábytku, které jsou třeba jako volně pohyblivý. Prostě. Má to tam nějaký přidělávání, ale blbě se s tím pracuje. Jako. Prostor super, kuchyň moc hezká, 3 ledničky. Jakoby, proč ne, jo, ale je to trošku jako zbytečné. Co oceňuji hodně je prosvětlení. Jsou tady hodně velký lukny, jsou tady okýnka ven, je to jako moc příjemný. Kajuty jsou 4, průměrné velikosti, 2 záďovky, pak 2 příďovky. Jsou tady 2 záchody a ještě oddělená koupelna, kterou jsme samozřejmě nevyužili ani jako jednou. Prostě. Ale druhá, jako, pokud si všimnete, tak sice je to pěkný všechno, ale ta kvalita, prostě nejsou staré lodě, jsou to přepišky, ta podlaha, na to, že ta loď je pár let stará, tak to hrozně teplý. A není to, co jako jsem zvyklá ze starších lodí, který jako drží. Je to prostě trošku takové jako, to vybavení není prostě kvalitní tak, jak by mělo být. Co úplně ještě je tady jako velká nevýhoda, ta loď, opravdu říkám, je asi 4 roky stará. Všechny tady ty světla jsou halogenky, nejsou to ledky. Neuvěřitelně to žere baterku. A absolutně nechápu, prostě do nových lodí nedávají ledkový světla. To jako opravdu jako nevím. Jinak co se týče jako plachtění, tak máme jako obrovskou celospírovku, která tam je docela dobře. A ať jsme pomalejší než ostatní lodě té flotily, tak to vlastně jako není tak hrozný. Ale přiznám se, že není tohleto loď, kterou bych si vzala příště z posádku, se kterou chceme plachtit.
tohle je prostě dělaný na to, že se tady jako pártí a je tady lednička jenom na pití určená a tak dále, což jako samozřejmě si taky tady užíváme, ale té práce na té palubě jako není dost a ta kvalita těch věcí tady prostě jako dobrá není. Udělejte si na to vlastní názor. Jo, ještě co jsem si teda vzpomněla, ty přední kolky nejsou moc velký, tím, že je to prostě rozdělená příď na půl, ale to už jsme řešili minulý rok, že prostě ty kajuty pro 2 lidi jsou jako celkem úzký. No, posádka úplně tolik jako spokojená není. Na druhou stranu, jakoby je to nějaká šířka, která u tohohle uspořádání je jako normální. No rozhodně udělejte si názor sami, já budu ráda, když napíšete třeba vaše zkušenosti s těma loďma, vůbec obecně Hanze, nebo jestli souhlasíte, nesouhlasíte s tím, že to jsou výhody, nevýhody, co jsem říkala. Budu ráda a těšíme se na další videorecenzi.